Jaký paluba po schodech nahoru? Ujedem. Dovolte, že chvíličku se stišíme, poslechneme si to, jak začíná vrnět ten krásný dieselový motor. Za chvíličku možná budeme cítit, chvilku. Přátelé, dovolte, abych vás přivítal na palubě naší jazzové lodi, kterou pořádáme v takové součinnosti agentury FOR a agentury AOS Production. Rozhodli jsme se, že po 22 letech asi oprášíme tuhle naši krásnou tradici Dixielandu na Labi a sejdeme se na tomhle jazzovém parníku. A doufejme, že tu tradici budeme držet každý další rok, až se budeme scházet pravidelně a pravidelně. Dnešní plavba je uskutečněná za finančního přispění města Ústí nad Labem a oční optiky Formánkova a syn, za což moc a moc děkujeme. A ano, výborně, ani nemusím říkat, prosím, potestujeme. Jako první se vám tady dneska představí kapela Nejen Jazz Band vynikajícího pianisty Luďka Havla. V průběhu prvního bloku, jakmile projedeme kolem dolních zálezel, kde se podávat večeře, což je tak jedna z příjemných záležitostí dnešního večera. A poté se vystřídáme a jako druhá zakončí tento krásný večer kapela Jokers Band Radima Linharta. Vážení přátelé, já bych rád tady na palubě přivítal mezi námi primátora města Ústí nad Labem, pana doktora Nedeníky Rajstotí. A chtěl bych jedno malé upozornění. Tady mezi vámi se bude pohybovat tato dáma, která je přede mnou, jmenuje se Alena Krejčová, je to vynikající amatérská filmařka, která natáčí film o této plavbě. Paní Alenka se o víkendu zúčastnila národní soutěže amatérských filmařů a získala druhé místo. Myslím si, že náš potes a kytička od pana primátora jsou stále zasloužené. Teď jsem zvědavý, jak tohle budete točit. Jak zvládáte, jak to točit? Perfektní, no samozřejmě ne. No to není jenom o strikovský kameře, ale je to i o takovýhle zdrobnostech. Úžasný, nečekaný a krásný. Já moc děkuju. Přátelé, celá dnešní akce je věnována jednomu souboru. Jazz Combo Pavla Štolby. Kapela, původní název Combo 59, je v historii Ústí nejlepší kapela ve svém žánru. Největší úspěchů dosáhla v druhé polovině 60. let minulého století. Soubor dosáhl úspěchů nejen na československém amatérském jazzovém festivalu, ale hlavně na evropských soutěžích. Soubor byl oceněn titulem Evropská extra třída, ale bohužel jazz patřil mezi žánry, které nebyly správně socialistické. K tomu se přidala emigrace Jaroslava Jakuboviče a soubor byl z moci úřední zrušen. Letos je tomu právě 50 let a tomuto výročí bychom dnešně plavbu rádi věnovali. Přátelé, dnes na palubě máme dvě dámy, které pamatují Jazz Combo a jejich členy i z jiné stránky než jako posluchačky. Jestli dovolíte, rád bych sem pozval paní Košlancovou, manželku excelentního muzikanta Sváti Košlance, a tou druhou je dcera zakladatele Komba 59, respektive Jazz Comba Pavla Štolby, paní Alena Dejlová, rodina Štobolová. Dovolím si požádat pana primátora a věnování kytičky Dinka dvěma dáma. Aleno, jestli dovolíš, já mám pro tebe a pro tvého bratra jeden dárek.
Přátelé, když už jsme vyjmenovávali řadu úspěchů Komba, tak dovolte jednu perličku. 27. července roku 61 tento soubor vystoupil v Letinkyně a doprovázel tam na prvním vystoupení v Ústí nad Labem jednoho začínajícího ušatého zpěváka. Aleno, tady máš plakát. Prosím tě, Pavel, Pavlo. Na kterém je jméno kapely tvého otce, Jazz Combo 59, a zpěváky, které doprovázel tehdy. Byla to Olga Veselá, byl to Emil Ženatý, na tenor saxofonu hrál Jiří Wolf a tím nejmenším písmem je psaný Karel Gott. Bylo to první vystoupení Karla Gotta v Ústí nad Labem, 27. července 61. Takže tady máš... Děkuji. Tady máš ode mě jeden takový... Karla mě jeden takový dárek. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vítáme tě na palubě. Hluboký kořín. Dobrý den. Hladká palubě. Ale budete tady pro nás, pro všechny, prosím, aby chudáci tady si nikdo nemyslel, že jste tady jenom pro nás. Sway with me,
To pane primátore, co jsem dostal všelijaký nehezký dopis, že chci dílu zpátky a takový nebudoucí. Já jsem tam co blbnou ty lidi, to bylo vždycky města, že jo, táta tam byl. A co jsem dostával takových informací. Na shledanou.